Tak, u televize Nová Hana Vačkářová. Vítáme vás u hlavního přenosu dnešních závodů na Floridě. Dobře, komu jste tady dnes přišla fandit? Já jsem přišla fandit Honcovi, Dominikovi, Bobcovi a Tomášovi. Jo, a komu teda? Jo, ještě Kestinovi a Stendovi. To zaručí úspěch? Zeptáme někoho z diváků. Vyzvihnete nám teda nějaké 3 plusy a 3 minusy dnešní soutěže? 3 plusy a minusy? Mm-hmm. Minusy, horko jako kráva, nemůžu si dát pivo. Tak, to je velký minus. A co ještě třetí? Nestačí 2? Teď těm plusům. Plusy? Dominik vyhrál. To už víme? Hurá! Máme tady dalšího jezdce Jana Floriana z Vlkovic. Zeptáme se ho. My se zeptáme. Tak Honzo.
dobrý. Tak díky. Ukaž, jak jsi šťastný. No? Já jsem ulíbaný o tomhle stavu, já se nemůžu mít. Tak láskou kašok, jsi šťastný. Takhle. Jsi šťastná. Ukaž, jak jsi šťastný. Mítuško, jak jsi šťastná. To je dost.